To je taková skladba, kterou si připravil takzvaný, není kuferkář, počkejte, on je špárák. Špárák se tomu říká. To je člověk, který bydlí v Krpoli. Takže máme tu jednoho špáráka, Dominika Lichého, zahraje svůj lichoběžník. To urval? Takže, jak říkám, Verdun už po druhé, možná ty víc než to znamená. To se stává, je to silový hráč. Bude mít pan ředitel radost. To už to vidím. Vole, tam ho nenahraju.